To nemá vůbec šanci kurňa rozbít. Nemá. Nemá. Ty brďa, už moc nechýba. Už je? Ale nemůžeš to zvířit. Ještě raz, už by to vyjel. Ale s větším rozběhem. Kdyby se rozjel opět a vpřed, tak možno to pohne. Oni tam zaparkovali, oni jsou blbí, oni mu zaparkovali do cesty. No, oni zjedu dole, neboj sa. A budu se strápit, že? Keby henky zdržali nad dverama, išli do vody, tak už sú oni sú. Ne, nevědu to. To vidím. Pusilinek. Kúsek. Kúsek jim chýbal. Míšo, poďme na nich, opreť. Ty brďa. Čo tam půjdu henty, ne? Keby to tam ještě skapal, ty brďa. Ej. To pěkné to.